To všichni doufám. Budu vás dlouho zkušovat, jenom řeknu, že každý tým si veme, já to dám k tomu diplomu, on je poukaz na nějaký zápas někde v zahraničí. Trenér každého týmu rozhodne, komu to dá, to už záleží na něm. No. Jinak, než vždycky vyhlásím tým, tak si budete a každý si veme zase s nějakýma dobrotama, jo? Každý si veme jeden. Tak. Individuální ceny, ačkoliv to většinou nedělám. Vyhráli oba domácí, ale prostě zaslouženě, no. Nejlepší brankář Šťavky, Marek Volenec. A nejlepší střelec zase z Šťavky, Lukáš Penksa. Tak, a všechny místo nebudu vyhlašovat, protože to byl ten mix. Takže pátý místo. Takže to povím. FK 18-19-4 Plzeň. Zase o klub, jo. Opět tam dneska bylo vyrovnaný, jo. Nikdo fakt nebyl výrazně horší tady. FK Hostivař. Marco! A to je povinnost, pak já zábava, ne? Tak, pojďte, pojďte, pozice. Pánové, ticho, postavíme se. Ticho. Ticho. Meteor Praha. Tam připadal, tam jsem to tam zbíral.